Dobrý den, mám dotaz. Nebyl by tu někdo z vás připravený splnit přání dávné, tajné, delikátní? Ještě je trošku čas, prosím, aby tento vzkaz došel do rukou člověka, který se ho nepoleká. Abrakadabra, hokus pokus, čáry máry, simsalabim, jak se stane zázrak, když to neskusím? V šuplíkách zastavené signály bezmála půl století, ať se otvírají, ať se proletí. Dobrý den, došel mi lístek pěkně složený, voní jako po jahodách, kousek zprávy je tu v notách, půjdu tam ještě dnes, je to úkol od nebes, tak se hlásím, že ho beru, děkuju ti za důvěru. Abrakadabra, hokus pokus, čáry máry potají, je to pravda, zázraky se stávají. Ten kostým, co si léta šila, myslím, padne akorát, a víš, milá, že ho budu nosit rád. Dneska jsem zas o kousek odvážnější, než jsem byla, nebo spíš starší, nebo jsem se prostě jen zbláznila. V hluboké noci jsem se na posteli posadila, hlava se otevřela, došlo mi, co jsem chtěla a chci. To možný, ono to funguje, my jsme tady, tohle není jen náhoda, v tom asi je vážně nějaká magie, já se bojím, já taky, dej mi ruku a jdem. Abrakadabra, hokus pokus, čáry máry se zame, otevři se, i když to tam neznáme. Abrakačáry máry, na začátku vždycky bývá tma, hokus pokus, ať se stane to, co má.